Díváme se na dobrodružství Michaly Křivské a Martiny Bachové ve hře Miss Popularity, neboli Miss Popularity, to se tak krásně překládá z té angličtiny, skoro jedna ku jedné do češtiny. A je to hra o mladých ženách. Dívkách bych řekl. Dívkách, ještě takových mláďátek, které se snaží stát něčím velmi úspěšným v rámci své společnosti, v rámci své školy, v rámci svého města. A musí proto splnit spoustu úkolů. A pozor, nejde o Sims, jde o akční hru, ve které bude napětí, hudba, zombíci a zvracení na auto. Lukáši! Vysvětlil si to přesně. Ta hra by samozřejmě hrozně ráda byla Sims, to je úplně zničící, že THQ, který to financovalo, a Valusoft, který to, nevím, co s tím dělal, někde to vyčarovalo od někud, tak by rádi se stylizovali do Sims a přesvědčili ty mladíčký slečinky, co Sims hrajou, a sbírají ty datadisky, aby si koupili ten jako šívaný blábol. Je to v podstatě, teda vytvoří si tady tuhle tu dívčinu a pak chodíš po mapě, po domě, po městě, přijdeš k někomu, klikneš na něj. Komunikuješ. Teď si komunikoval s tatínkem, teď komunikuješ s kamarádkou. Podívej, ona má telefon v té ruce. A je to opravdu, kdybych byl feministka, tak bych asi zvracel, i když tomu zvracení ještě dojde. Tady mimochodem posloucháme hudbu. Tohle všimni si vždycky, když vidíš mladou dívku poslouchat hudbu, tak většinou takhle úplně jako nehnutě u toho sedí. A většina mladých dívek, co jsem si ve svém životě všiml, chodí takhle trhaným způsobem. Přesně tak. A tady je to tebou avizované poblité auto, které můžete mít a dostanete za to peníze. Peníze samozřejmě se slouží k tomu, abyste utráceli za hadry a oblečení a další věci, které z vás udělají lepšího člověka. Na tom autě je zajímavé, že i když třeba za knihu filozofie? Určitě. I když ho umyjete, tak ono pak je vždycky poblité znova. Tohle jsou zombies. Ty jsem tam potkal, nejvíc jsem se lekl. Hrozně jsem se bál přiblížit, jako co, zbraň nemám, lopatu nemám, měl jsem houbu z toho auta, ta je celá od těch rozvratek. Prknu s řebíkem nikde k sebrání, naštěstí přijdeš k zombie, zjistíš, že to jsou hodní zombies, kteří byli pouze nervózní. Jak procházíš tím městem, jak nacházíš spoustu úžasných věcí, jako třeba Stroke My Pussy, což je... Pardon. Což je hlazení kočky, které je tak vyčerpávající, že je pak potřeba poslechnout si hudbu. Ale teď jsme v obchodním domě, kde nejdřív si zajdeme do kina na nějaký romantický film a pak nakoupit hadry. Dotrháme do kina. Ano, dotrháme k trhači lístku a pak si koupíme nějaké pěkné sexy tričko, které z nás udělá lepšího člověka ještě víc než kniha filozofie. Ne, jako ta hra je opravdu, ona tě postupně objevuješ ty... s lepkou. Já ho chtěl, nemyslím na ně peníze, musel bych být umýt jako ty poblitý auta. Já, vážení diváci, posluchači, my se omlouváme, ale ta hra vás opravdu dokáže překvapit na každém dalším kroku. A my jsme z ní úplně pav. Já jsem dneska zrovna četl od Otakara Šéna, že hry pro děti bývají jako námi zkušenými hráči často podceňovány, takže třeba tomu jenom nerozumíme. Já myslím, že jako podcenit tuhle hru nejde. Teď například roznáším pamflety ekologické, jako ekologických aktivistů, což je, nebo takhle, teď si naberu tu misi. Možná to měl být původně nějaký bullet time, který se zvrhl. Nejspíš, a teď ta mise spočívá v tom, že dojdu k člověku, kliknu na něj. Je to hodně velký challenge, je to na čas. Vidíte, že mám na to 3 minuty a... Po ještě dvě, dávy. 15 vteřinách jsem to zvládnul splnit. Teďka jdu venčit psa. Venčení psa je naprosto uchvatná minihra. Vlastně tam spousta takových různých miniher. Je to velice variabilní. Musí se trefit do toho zeleného pole, kde ten pes močí. Takhle bych to asi řekl. Teď jsem vymočil. Takže se mluvíme o nějakých jako přirozených procesech v rámci organismu savce. No, vyměšování. Určitě. Jako A značkování rajonu, potom je potřeba si poslechnout muziku. Samozřejmě. Jako nějakou si, punkovou tomu odpovídá tato nálada. Myslím si, že vyměšování je asi tak slovo nebo sloveso, které k téhle hře a k jejímu zhodnocení se hodí úplně nejlíp. Jako holky 13-letý. Jděte do toho. Myslím si, že i nějaký Brad's Angels. I vy máte volbu zahrát si něco lepšího než tenhle ten Iber Blábol. Já bych sem řekl, že je to dobrý.